Ahoj, zdravím vás já u našeho druhého dílu ze hry Minecraft. Tady mi někde je creeper. A tady mám zase zombíky. Mi nedají ani pokoj. Jo, tady jsou nějaké takové rostliny. No to si děláte srandu rovnou. Ty jo. Teď to musíme vytěžit. Já se jmenuji Fofo. Vítám vás se mnou náš druhého dílu. To tady všecko vykradem. Mrkvičky hlavně. Nějaký jáčmen. Nebo co to je? Všecko se může hodit jako. Všecko nám tady vykradu. Šup. Třeba ani jedna bedinka tu není ještě. No, je to něco? Není to nic, vole. Nic, co by mohl vykrást, jako. Do prdele, parchante, ty zasranej parchante. A co ty si o sobě myslíš? Ty hajzle. To je nějaká velká jeskyně. Myslíte, že to přeskočím? Pardon, to bylo jenom nějaké připomínky něčeho. Parchante, ty velký parchante. To si děláš srandu. On mě zabil. Ne. Už nikdy nebudu nikde utíkat v noci. Už nikdy. To je nenormál přímo. Chápete to? Potom ty parchante, tam si myslíš, že jdeš, ne? Tak, tady si to postavíme. Tak si postavím něco. Drafting table. Co znovu? To není normál. To opravdu není normál. Šup, podám si krumpáč. Jako první. Tady si to vykopem. A tady to vykopem. A tady si to vykopeme. Je to jako takový lepší. Vykopem. Uděláme si krumpáč. A takové ty cipovinky, co budeme potřebovat. No, vytěžení. Půjdeme do jeskyně. Musím se můžu dát tady. Uděláme si další ty torčky, nevím co to je, nějaké tyčky. Udělám si krumpáč. Krumpáč si uděláme. A rozdělíme si to takhle. A ještě si udělám tady meč. Ozbrojen. Vždy připraven. Není, tak si tady crafting table vezmu. Mám kolik málo času. Ještě moc ne. Tak hrajeme. Až se dostaneme aspoň někam. Našli jsme uhlí, ale tak asi budu končit.
se omlouvám. Je, náš Mount Everest. To teď mě neznalo, kam jsme šli. Jak jsme? Já to není tam Mount Everest. Tam vidím uhlí. Bombard. Zase se chci akorát zabít. Takže úplně ideál. Mě se každý chce zabít. Takže já budu asi končit tak chvilku. Tady těším uhlíčku poslední. Krásně se mi s váma hrálo. A v příštím díle se uvidíme také. Nevím, kdy tam dám video, to vůbec nevím. Ale doufám, že to bude brzo. Takže já se s váma loučím u dalšího dílu. Ahoj!